Takže čau lidi, já jsem Minecraftík a dneska bych chtěl ukázat, jak se dělá pistol ve hře, takže jsme mohli začít. Takže vytáhneme si, to schovám, tak vezmeme potřeba lepící pistol, rudit opakovač, ne počkej, omlouvám se, torčku, redstone, pressure plate, nějaký blok, já nevím, to je jedno na vás, tak nevím, třeba teď to dřevo. Uděláme si dlouhý, ale tohle to potím takhle 2 díly. Tak. Tady dáme redstone torčky, každou stranu, redstone, takhle napojíme. No. Teďka dáme takhle dřevěný, nevím, co máte za blok. No. To dáme na to redstone. To schováme. Ať to tak vypadá. Teďka budeme dávat pistons. Mělo by se vám to hnedka zapnout. Neměly by být žádný problémy. Teďka použijeme úplně desku na každou jednu stranu. Tak. Vidíte. Takže čau.